No, tak my jsme si tady zatrsali teda, jak se sluší a patří, a teď tady pro vás máme další pecku, protože jsme slíbili, že vám dáme party, já nevím, jestli jsem říkal speaker Gauguin prostě, tak poprosíme našeho rejžu, pojď za náma, podívejte se, tohle je režisér, který nese Gauguin, jo, to si jen tak nevidí. Děkujeme. Tak, tady na tom je vlastně pecka, že to jede na takové té bluetoothové bázi, což znamená, že vlastně úplně klidně můžete, myslím, do 10 metrů, že jo, prostě fungovat v prostoru, pouštět muziku, užijete si to prostě na soukromých party, na narozeninových party, taky to můžete využít třeba na svatbě, nebo když chcete třeba rušit třeba otravnou soused a tak podobně, ale to nedoporučujeme. Ten brácha s tím má velkou zkušenost. Takhle, my jsme to tady měli už mockrát, takže víme, co to umí. To pecka, je to opravdu hodně výkonný. A my se vás ptáme, jaká je výdrž vestavěné baterie party speaker Gauguin při maximální hlasitosti přehrávání. Kolik vydrží takováhle baterka? Tak on má hlavně i typ nějaký, že jo? To je Gauguin BPS, myslím nějak, že? BPS 626. No, já mám totiž podobnej a musím říct, že teda fakt masakr. Takže, kdo by ho chtěl vyhrát? Běžte na Očko TV, klasicky, jak už jste zvyklí, soutěžní formulář, ptáme se teda, jak dlouho vydrží ta baterka při maximální hlasitosti a kdo nám napíše, tak ten samozřejmě vyhraje. Tak a pokud by vám to v rodině třeba nikdo neřekl, tak se můžete podívat na webovky Gauguin.cz, tam to určitě najdete, jo. Ještě jednou řekneme ten tip, prosím tě, Gauguin BPS 626, Gauguin BPS 626, takže tam si to dohledáte, ne? Já věřím tomu, že to bude hodně rychlý. No a my budeme za chviličku zpátky. Aktuálně jsme ve studiu 3, když nebudu řešit to, co se děje za kamerama. My máme teď 5 minut na poslední vstup, takže já to přizpůsobím tomu času, jo. Takže to natahuje, máme tady Gauguin. To bude slušná nuda, kámo. Já vím. Je to party speaker Gauguin BPS 626. My jsme říkali, že to je prostě pecka největší, protože to umí nejenom prostě přes Bluetooth na 10 metrů prostě hrát a tak, takže si tam třeba přes mobil dáte svou muziku a jedete na narozeninových party a všem možným. Je to prostě hlavně hrozně nahlas a baterka vydrží strašně dlouho, protože i při té maximální hlasitosti. A to jsme se ptali, abyste to mohli vyhrát, je 6,5 hodiny. No, takže jako i kdybyste to měli zeslabený, tak to bude určitě díl, no ale správně nám odpověděla žena a je to Klára Kučerová, který gratulujeme a ty si to užiješ teďka přes prázdniny úplně, kdy budeš chtít. Klárko Mazec, je to tvoje, užij si to a kdybyste se chtěli dozvědět víc, tak se můžete podívat na webovky Gauguin.cz. Tak a my jsme také na Facebooku.